Šus lidi, a neboli takhle. Kabum! Mohl jsem tady vomítku, ale to snad nevadí, ne? Tak jo. Ty piču. Kurva. Je tady blbý osvětlení, já vím, je to tady celý pitomý. A to bych se musel někde prostě zamknout, aby mě nikdo neviděl. To doufám chápete. Jo. Ne, jo. Au. Jo, koupil jsem si nový brejle. Jo. Koupil jsem si nový brejle. Ray-Ban brejle. Jo, jsou mi trochu větší, ale to je jedno. Takhle. Hell yeah. Jsou mi trochu větší, ale to je jedno. Oh yeah. Jo. Takže co budeme dneska dělat? Dneska budeme... Do píči. Tak. Dneska budeme žrát z popelnice. Přesně jako vždy.